Tak dobrý den dneska na kanále YouTube a jsou tady další vaše partie. Dneska to budou moje partie, abych vám ukázal, že všechno, co tady říkám na YouTube a čemu věřím, že může být správné, sám používám v mých partiích, takže vám ukážu mé partie, mé myšlenky a samozřejmě hlavní význam tohoto videa je za A vám ukázat, že s každou partií se dá dobře pracovat a na každé partii se dá najít zlepšení. Takže i na mých partiích vám ukážu špatné tahy, špatné myšlenky, špatné tahy, ale kterých jsem si sám našel a v další partii se pokusím ty stejné věci neopakovat. Druhá věc, kterou v tomto videu chci ukázat, že se vás budu ptát na nějaké lepší pokračování, jestli byste zahrali lépe než já, což není občas moc těžké. Na druhé straně to může být zábava, vidět prostě, že i ten, kdo říká na YouTube, jak se to má hrát, to po každé nezahraje nejlíp a taky se sekne a někdy víc a někdy méně. A mám tady 6 partií, 3 jsou ze slovenské druhé ligy, kde hrajou ve Skalici a 3 jsou z české krajské soutěží, kde hrajou ve Vlčnově. 6 partií, tak jdeme se na to podívat. Takže v každé partii se vás budu ptát, budu vám chtít něco ukázat, jak to jde hrát lépe, co se povedlo soupeři, co se povedlo mně, co se nepovedlo a po každé partii se pokusím říct nějaký závěr, co ta partie mě dává a nějaký podobný závěr byste si měli dělat i vy z vašich partií. Co je nejhorší, tak je dohrát partii, podepsat partiář a ten partiář zahodit. Prostě jako by se nic nestalo. To je, jako byste nehráli žádnou partii. Právě až ten partiář podepíšete, anebo zahrajete partii na internetu, prostě nebo s kamarádem, s kamarádkou, tak potom začíná ta největší práce a ta největší práce na tou vaší partii, pochopit sám sebe, pochopit, co jsme dělali špatně a kde se můžeme zlepšit. Samozřejmě vám nabízím, abyste mě poslali vaše partie, které já se pokusím rozebrat a ukázat na YouTube, jak to jde hrát lépe. Samozřejmě chce to odvahu, ale bez odvahy není vítězství. A takže dneska budu já odvážný a ukážu vám své partie, které jsem hrál. V Česku, v Čechách, mi vychází docela často bílé a měl jsem samé bílé. Na Slovensku mi vychází samé černé a měl jsem černé. Takže vám ukážu pár pěkných partií a je úplně jedno, jestli jsem partii vyhrál, prohrál. Prostě nejzajímavější na partii není, jak dopadne, ale co nám ta partie chce říct. A když budeme naslouchat našim partiím, tak si budeme zlepšovat. Tuhle tu partii jsem zahrál E4 a věděl jsem, že soupeř hrává Aliechinovu obranu. A první tah je takový psychologický tah. Já říkám, já zahraju od krále, ty soupeři, ty si vyber zahájení a já vyberu variantu. Soupeř vybírá Aliechinovu obranu a já mu říkám, ale já nebudu hrát Aliechinovu obranu. Buď zahraješ to, co chci já, anebo tě dostanu tam, co ty neumíš, protože můžu tě dostat do francouzské obrany, nebo do hry 4 jezdců, nebo do prapodivné Aliechinovy obrany. Ale ten, kdo hraje Aliechinovu, nemusí, když není velmistr, znát dobře francouzskou. A to se stalo v téhleté partii. Ten, kdo hraje Aliechinovu černýma, nemusí znát hru 4 jezdců. Na to jsem připravený, když hraju bílýma hru 4 jezdců. A může být připravený na nějakou divnou Aliechinovu, kterou tady ukáži. Komu se bude tahleta varianta líbit, tak na tomto YouTube, na tomto kanále v sekci teorie je tahleta rozebraná Aliechinova obrana. Není špatná. Právě z těch důvodů, že soupeř nehraje svoji oblíbenou Aliechinovu obranu. Takže soupeř může zahrát E5, což je asi nejlepší. Já dám jezdec F3 a po jezdec C6 to je hra 4 jezdců, ale je to úplně něco jiného než Aliechinova obrana. Stejně když soupeř zahraje po jezdec F3 z
Střelec C5 nebo střelec B4, tak je to hra čtyř jezdců, možná nějaká francouzská. Ve variantě hry čtyř jezdců. Takže soupeř, když zahraje E5, nehraje Aljechinovu, což je příjemný. Jediná možnost, jak hrát Aljechinovu, je D5. Po E5 je hodně špatně jezdec E4, protože já utíkám jezdec E2 a pak získám hodně temp na toho jezdce. Takže nejlepší je D4 a po dlouhých výměnách, kdy já dostanu šach, soupeř vezme, je asi nejlepší dáma F3. Střelec B2 je malinko riskantní pro běž D1 a ta běžka prostě se dívá na jediné volném soupce na dámu. Je tam spoustu otahů a ten černý to opravdu musí znát a když jsem to analyzoval s velmistrem, tak říkal, že to opravdu je dobré. Druhá možnost, že to tam nevezme a zahraje třeba jezdec C6 nebo zarošuje, jdeme tomu, tak já dám velkou rošádu. Černý král je docela oslabený a dá se na něho dobře útočit, jako střelec D3, jezdec G5, nestejnobarevné rošády. A hlavní věc, co tady je, že ten černý má 3 pěšcové ostrůvky, takže má trošku slabší pěšce a bílý má běžku na volném sloupci. Je to hodně zajímavá varianta a proto spoustu lidí i v této partii zahrajou jezdec FD7 a přicházíme do nějaké francouzské. V partii soupeř vzal. Nejlepší je E6, kdy je to úplně hlavní varianta francouzské obrany. Dejme tomu s A6, dáma B6 a rošáda. Já to ukážu ještě úplně, že to je francouzská. D4, D5, E5, C5, C3, jezdec, A6. Já jsem tady dal špatně, takže ještě jednou. Tady je jezdec C3, jezdec C6, jezdec F3, A6, střelec E3, dáma B6, dáma D2. Prostě hlavní varianty francouzské obrany. Takže jdeme do partie, kde se to bude pomalinku blížit nějaké francouzské. A máme tady hlavní postavení. A když jsem teda věděl, že to je plus minus francouzská, tak vím, že patří tah A6, možná dáma B6 a jsem se rošuje. Soupeř zahrál dáma A5. Malinko ten tah tam nepatří. Takže když už teda nejsem v teorii a nevím, co se má hrát, důležité je nepanikařit a nejdůležitější potom nepanikařit je hrát normální tahy. Takže mám dát do hry jezdce a mám dát do hry střelce. Nevím, kam ten střelec má jít, jestli má jít střelec E2, střelec D3, střelec B5. Nevím, kam má jít, proto když mám možnost dát do hry dvě figurky, dávám do hry většinou tu, o které jsem si 100% jistý, že vím, kam patří a jezdec určitě bude stát dobře na fotce. Takže dám tam jednoduchý tah a čekám, co soupeř. Teďka, určitě správně je dát někam střelce. Ale zase, já nevím, kam ho dám. Když ho dám na D3, možná mě vezme a já možná ještě nechci přijít o svého střelce. Když ho dám na B5, tak dostanu A6 a pak se budu muset těžko rozhodovat, jestli ustoupím nebo vezmu. Tak proto jsem zahrál král B1. Jsem si říkal, kdyby šla věžka na C8, tak stejně ta věžka se dívá na krále, tak stejně budu muset ustoupit. Takže co bych měl udělat? Zítra udělám dnes a ustoupím a je tam velká rošáda. Tak a teď jsem si říkal, a protože se vás budu ptát, už budu tady schovávat, že stojí trošku divně ta dáma na A5. Správně, dáma má stát na B6. Ale stojí na A5. Takže otázka na vás. Jak byste se snažili využít tohoto tahu tak, abyste si řekli, tak
Možná je tam nějaká věc, jak využít špatného postavení dáma A5 i ze C5. Takže zkuste najít tah, který ještě oddaluje vývin střelce, protože stále nevíte, kam patří střelec a potřebujete oddálit tah střelcem, ale přitom potřebujete nezahrát úplně hloupý tah. Zkuste, jestli vás napadne, tah, který je docela zajímavý a docela dobrý. Takže zastavit a zapřemýšlet. Otázka zní, táhne bílý, co bude bílý hrát? A já to jdu říct, takže kdo to ještě nemá, tak ještě zastavit. A hrál jsem A2, A3. Myšlenka je samozřejmě B2, B4 a napadnu jezdce a dámu. Takže který čeká, protože nevím, kam dát střelce, docela by mě bodlo, kdyby ten jezdec třeba se vrátil. Potom už vím, kam dám střelce, protože ten střelec nebude moc ohrožený, že bych o něho možná přišel. A nebo by se mně možná líbilo, že ten jezdec na A6 je docela hloupý jezdec. Tak. Po A3 soupeř zahrál jezdec A4. A říká mě, že by byl spokojený, kdyby šel do koncovky. Já když vezmu, tak tam bude nějaká výměna. Takže teď na vás přichází otázka. Možná to je základní postavení téhleté partie a zeptám se vás. Budete brát jezdec A4 jako bílým, a nebo budete hrát něco jiného? Takže jste na tahu, v té bílý, máte zastavené tohleto video a přemýšlíte, že kdyby proti vám hrál černý, co byste hráli, kdyby vám zahrál jezdec A4? A když to máte, protože těch partí bude docela dost, takže jdeme se na to podívat. Jezdec C5 na A4 je hrozně slabý tah. Proč? Protože jezdec na C5, který je teďka zelené políčko, stál na jednom z nejlepších políček, které černý si může přát. Jezdec A4 je kůň na kraji šachovnice. A teďka, když jste bílý a soupeř vám zahraje takto divný tah, jezdcem na kraji šachovnice, jezdcem, který vám tam obtěžuje vývin střelce, možná chce chodit na E4 a je tak aktivním střelcem, jezdcem, tak vy si jenom jedinou věc můžete přát, aby ten jezdec na A4 zůstal na A4 co nejdéle. Takže hnedka v prvním okamžiku jste strašně rádi, že tam ten černý hrál. V druhém okamžiku si říkáte, no a přál bych sem si, aby tam ten jezdec stál co nejdýl. Takže nechcete, aby vám aj toho jezdce vzal. Vaše myšlenka potom správná je. Takže chci, aby tady ten jezdec na A4 stál a nechci, aby mě mohl vzít mého jezdce. Takže buď zahraju nějaký tah, který je hodně pasivní a půjdu zpátky, možná, nebo zahraju hodně aktivní tah, který má v sobě smrtelnou myšlenku a hlavně nechám to jezdce na A4 co nejdéle na tom strašném políčku, ať si ten černý uvědomí, že ten jezdec tam opravdu stojí špatně. Dobře, přijde výměna dam, ale všechno v pohodě. Soupeř samozřejmě řeší šach jezdec D6 a visí na F7. Takže soupeř zahraje věž F8. A je na vás, co byste teďka bílýma hráli? Jasné je asi to, že stojíte lépe. Proč? Protože jezdec na A4 je trošku ze hry, střelec na D7 je špatný francouzský střelec a když už musí hrát černý věžkou z D na F8, přitom na F8 je hodně špatná věžka, která ještě dělá větší problém věžce na H8, tak je na vás, abyste si řekli, stojím líp,
a abyste použili pravidlo, které je důležité použít, když máte výhodu, která není stálá. O nestálou výhodu můžete přijít, když nebudete hrát dobře. A tady je jedna z nestálých výhod, a to je, bych možná řekl, lepší postavení figur. Věřím tomu, že i když ten bílý má špatného střelce a ještě špatnou věžku, takže má lepší figurky, protože ty tři figurky ve hře, co má ten bílý, jsou lepší než ty černého. A teď je na vás, buď abyste si z tohoto videa vzali ponaučení, jaké platí pravidlo v podobných pozicích, anebo abyste si řekli, jo, to pravidlo znám a ten tah je mi úplně jasný, protože když jsem viděl, že soupeř zahrál věž po 8, tak okamžitě mě napadlo to pravidlo, které vám tady chci ukázat a bylo mě opravdu okamžitě jasné, co budu hrát. Jenom jsem hledal motiv, jak to dokážu, takže jsem vyloučil spoustu tahů, mi nenapadlo, které jsou možná správné, ale ten jeden jediný tah, který si myslím je správný, mě napadl. Takže otázka na vás. Co byste hráli bílýma a proč? A podle jakého pravidla? Ty pravidla nám můžou pomoct najít správný plán. Takže zastavit, zapřemýšlet v hlavě, kde jsme to někdy viděli, kde jsme to někdy slyšeli. Myslím si, že to bylo v lekci od Němcoviče. Jestli na to zapomenete, tak doporučím se podívat na Němcoviče, protože i tady je to ukázka, že to funguje. Takže zastavit, zapřemýšlet a zapnout. A já řeknu, to pravidlo, když stojíte lépe, je důležité otevřít pozici, protože jenom v otevřené pozici se vaše lepší figurky ukážou lepšíma než soupeřové figurky. Když bude spoustu prostoru, spoustu políček, na kterých můžete hrát, tak vaše aktivnější figurky tohoto prostoru dokážou lépe využít než soupeřové figurky a tím získáte obrovskou výhodu. Tohleto pravidlo je krásné, strašně silné. Takže jsem zahrál C4 a jen si to zapamatujte, že tohleto pravidlo funguje. Když máte náskok ve vývinu, když máte lepší figurky, je důležité otevřít pozici. Když to neuděláte, tak o tuhletu výhodu, která není stálá, můžete přijít. C4 má v této partii ještě jeden pěkný okamžik. Je správné dát někdy někam střelce. A samozřejmě porušuju pravidla jako bílý, který říká, že hlavní zákon zahájení je dát do hry všechny figurky, zarošovat, spojit věžky. Já přeci porušuju hlavní zákon zahájení. Jasně, ale kdyby pravidla platily na 100% v každé partii, tak šachy jsou strašně lehká hra. Ale protože je spoustu pravidel a je na nás, abychom pochopili, kdy které pravidlo platí, a tady jsem ušetřil jeden tah, protože kdybych hrál někdy třeba strelec E2 a potom C4 a soupeř by to vzal, tak já bych hrál strelec na E2 a potom bych ještě vzal na C4, takže já bych tím střelcem hrál na dvakrát. V této pozici je pro mě lepší vzít na C4 jenom jednou. Soupeř vzal, beru s radostí jenom jednou a teďka se ukazuje, že dobře otevřená pozice hnedka má možnost spojit věžky. A jaký bude rozdíl v aktivitě figur, když já mám věž D2 a věž D1 oproti věž F8, věž H8, jenom správným otevřením té pozice. Můj střelec je na C4 jasně lepší než střelec na D7, jezdec na F3 je asi stejný, ale jezdec na B5 je jasně lepší než jezdec na A4. Mám všechny lepší figurky. Další pěkný motiv. Můžu kdykoliv dát šach na D6. Ale já to kdykoliv neudělám. Já to udělám čím později, tím lépe, aby ten černý musel přemýšlet a musel v každém tahu s tímto tahem plánovat a musel pořád čekat a musel pořád počítat, kdy ten tah je zde na D6, který je jasně nepříjemný, tam přijde. Já to neudělám hned. Já potřebuju
nechat toho černého v nejistotě a v nejlepším případě tam chtít, až mě ten černý zahraje A6. Když černý investuje tempo, tak jezdec D6 je tah s tempem. Když tam půjdu hned, tak třeba ten černý nebude chtít ztrácet čas tahem A6. Takže jezdec B6. Otázka číslo 2. Kam byste šli tímhletím střelcem? Není to těžké, když znáte pravidla, které vám můžou pomoci se zbavit hloupých myšlenek nad slabými tahy. Takže, když vám řeknu to pravidlo, a které pravidlo v této partii podle mě krásně funguje, nebo ne, je to otázka na vás. Které si myslíte pravidlo, že to zase bude? Zastavit, zapřemýšlet, zapnout. A opět, ta pozice je otevřená, ale může být ještě více otevřená, protože stále je tam výhoda toho bílého, teďka ještě mnohem větší v těch lepších figurkách. A když si budete říkat takto ty pravidla, tak potom ty šachy budou jednodušší. Samozřejmě jsou partie, kde to jde, jako v téhleté partii, a ty pravidla zapadají do sebe a ta partie je lehká. Pak jsou partie, kde nic nefunguje a nic nepracuje a je to strašná partie. I to se stává. Ale v téhleté partii prostě ta partie byla lehká jenom proto, že jsem si řekl, a tohleto by měla být vaše správná odpověď. Tak, mám lepší figurky, ale ještě bych to mohl otevřít, protože otevřená pozice, tam se ty mé figurky ještě víc ukážou. Dobře. Jak je možné tu pozici ještě víc otevřít? Otevírá se pozice tím, že se dává můj pěšec do kontaktu se soupeřovým pěšcem. O tomhle tom bude příští video Šachoví mistři. Strašně pěkná technika. Takže, kdyby jsem si řekl, že jediný možný způsob, jak otevřít tu pozici, je ten F5, tak kdyby to soupeř vzal, tak se mi krásně rozehraje tento střelec. Čím víc bude tahleta diagonála otevřená, tím bude třeba nepříjemnější tento tah na F7 a potřebuju jenom tu pozici víc otevřít, protože v téhleté otevřené pozici ten střelec na C4 bude ještě lepší, když porovnáte střelce na D7, tak ten můj střelec bude ještě lepší. Ano, možná se mu to taky rozehraje, ale to nevadí. Všechno nemůžu mít, takže když mě v této pozici vysí střelec, samozřejmě s ním někam uhnu, ale protože chci pozici otevřít, se pokusím nechat toho střelce na této diagonále. Střelec A2, H6, to je prostě hrozba proti jezdec G5. Teď. Možná bych mohl tu pozici otevřít tahem F5, ale já mám ještě nehrající figurku. A pro mě je dobré, když tu pozici budu otevírat, abych měl všechny figurky ve hře. Takže bez přemýšlení a nekomplikuju to, prostě mám lehký tah, zdvojit věžky na volném sloupci. A6. Na to jsem čekal. Přeci já chci hrát jezdec D6. Ale já tam chci hrát, až dostanu tah A6, a až nemám na výběr, možná by jsem si mohl říkat, že co když tam mám mít tento tah nebo příští tah a co, kdy na to poličko jezdec D6 mám vůbec rád. Prostě můžu váhat. A když váhám, tak pokaždé však udělám tahy, o kterých neváhám. Takže můžu hrát jezdec D6. A je to možná správně, kdo ví. Ale věž HD1 je určitě správně. Takže dám věž HD1, dostanu A6, potom neváhám, protože už musím na D6 a přichází tah, na kterém stojí tahleta partie. Mám zase lepší figurky a jenom potřebuju si tu pozici víc otevřít. Já věřím, že teďka to je lehký. F5. Jezdec E7, vypadá to tak, že se to moc neotevře, ale v
dobrých pozicích vychází taktika. Takže teď je na vás, abyste spočítali pravděpodobně vyhrávající tah, zastavit, zapřemýšlet, je to lehké. Zapnout. Jezdec po 7. Jezdec po 7, to je navíc pěšec. Věž po 7 se asi musí vzít. A vidlička. Takže si dobírám zpátky figuru. Stoupu dál ještě věž po 3, po věž 7 se vzdává. Podle mě pěkná partie. Hlavně není tady, abych machroval, jak hraju dobře. Sami uvidíte další partie, kde to teda se bylo hodně špatné a soupeř zahrál mnohem lépe než já. Ale tahle ta partie je podle mě poučná v tom, že když vám soupeř chce hrát nějaké zahájení, které on umí dobře, je dobré znát takové lišácké zahájení, kde prostě nebude hrát dobře. A šlo vidět, že možná by hrál dobře Alechinovu obranu, ale tu francouzskou teda zahrál hodně slabě. Přitom dáma A5 nejsem si jistý. No, když čekám věž C1, tak dám A3, zeptám se, co bude dělat. A po jezdec A4 nechávám toho jezdce na A4, protože jako bílý, ten může být šťastný za to, že ten kůň odskočil ze svých nejlepších políček. A proto, když vám takový tah zahraje soupeř, tak mu to neulehčujeme výměnou špatných figurek, ale hrajeme tak, aby tam ty špatné figurky zůstaly. Samozřejmě, kdybych mohl říct další pravidlo, tak tady platí pravidlo brát je často slabě hrát. A v tomto případě by to bylo opravdu špatné vzít jezdcem, který může být na B5, takového nemocného jezdce na A4. A pak ta partie byla jenom o tom, že je dobré, když máte lepší figurky a je to strašně silná zbraň, tu pozici otevřít. Takže přichází jedno otevření a přichází druhé otevření. Po druhém otevření je to s tím černým už špatné. Takže to byla jedna partie, já věřím, že stála za to. Druhá partie, kterou ukážu, je taky poučná. Takže jsem bílý, hraju hru 4 jezdců, komu se toto zahájení líbí, doporučím na tomto kanále. Dostáváme se do hlavní varianty hry 4 jezdců. A toto je hlavní varianta. V tomto momentě jsem nabil dojmu, že jsem opravdu silný a říkám, tak, tady zdarma pěrem, můžu si vzít na E5 zdarma pěšce. Otázka. Může si vzít teďka ten bílý na E5 nebo nemůže si vzít na E5? Takže zapřemýšlet a odpovíme na otázku, jestli si ten bílý může vzít na E5. A jdeme dál. Dříve než v zahájení si budete stoprocentně budete vědět, že soupeř udělal opravdu špatný tah, tak si to ještě jednou zkontrolujte. Už jsem žahal na toho jezdce, že si vemu zdarma pěšce a bude po partii, až jsem viděl variantu, že bych vzal a soupeř uskočí a napadne mi střelce a jezdce. Aha. Tak brzo jde prohrát partie, kdybyste opravdu nebyli připraveni. Takže dříve, než budete chtít soupeře opravdu strestat za jeho špatný tah, se na to podívejte. Takže jsem uhl střelec C4, teď už opravdu na E5 visí pěšec, přichází ten stejný tah a moje myšlenky na tuhletu partii jsou asi takové. Mám dva střelce, mám trošku špatné postavení pěšců, ale to špatné postavení pěšců možná budou starosti ve koncovce. Ve střední hře věřím tomu, že když se dokáže pozice otevřít, tak by měly mít význam dvojice střelců. Teď, kde mám hrát, na kterém křídle mám hrát tuhletu partii. Jsou dvě krásné poučky.
Za prvé má se hrát tam, kde míří váš pěšcový šíp. No jo, ale když máte dvojpěšce, tak vám nikam nemíří ten pěšcový šíp. Potom platí druhé pravidlo, máte hrát tam, kde míří vaši střelci. Takže střelec míří sem a střelec míří sem. V tomto okamžiku, když znám tohleto pravidlo, tak si říkám, no jo, takže asi v centru, kde je volný D sloupec, ale kdyby to šlo, tak by to bylo skvělé hrát na královském křídle. A když si řeknu, teda když si určím, kde mám hrát šachy, tak si řeknu, na kterém křídle nechci moc hrát, to je tam, kde budu asi slabším a všechny své tahy budu chtít směřovat na to křídlo, kde budu hrát. Přesně, v téhleté partii, když si tu šachovnici rozdělím na dvě poloviny, tak na žluté polovině nechci moc hrát. Tam prostě nemíří moji střelci a budu hrát na žluté polovině jenom opravdu ve výjimečných případech, když už to bude pro mě dobrý nebo nevyhnutelný. Na druhé straně, když soupeř bude hrát na mé zelené polovině, dejme tomu tady, to bude pro mě strašně příjemné a bude pro mě dobré donutit soupeře, aby se na té polovině oslabil, aby tam hrál tahy. Co tah na této polovině je pro mě veliká laskavost od soupeře. Takže vím, kde budu hrát, vím, kde nebudu hrát, takže jdeme na to. Dáma E2, samozřejmě. Základní plán zahájení je, že se spojí věžky. Na druhé straně ještě malinko bráním tahu B5. Soupeř zahraje střelec D7 a říká, hele, já ti stejně zahraju B5. Střelec G5, tak když chceš zahrát B5, tak já možná můžu střelec D5, nebo můžu možná vzít, zahrát střelec D5. Takže takový tah minimálně střelec na D2 nestojí moc dobře a jak jsem říkal, všechny tahy, které budou směřovat, které dopadnou na mé vysněné území tam, kde chci hrát, nebudou špatné. Možná nebudou nejlepší, ale mým cílem v partii není zahrát nejlepší tahy. Mým cílem je zahrát dobré tahy a hlavně nezahrát špatné tahy. A špatný tah by byl na území, kde nechci hrát. Takže cokoliv dám na území, kde chci a budu hrát, možná nebude nejlepší, ale nebude špatné. H6. No to je přesně to, co si ten bílý přeje. Ten bílý si přeje, aby tam na tomhletom území, kde chce svádět největší boj ten bílý, černý se oslaboval, aby tam tahal pěšci, aby tam tahal figurkama. A to je pro vás důležité vědět, že na území, kde chcete hrát vy a kde si myslíte, že máte právo hrát a kde si myslíte, že budete lepšími, tam je pro vás příjemné, že hraje soupeř. My, když chceme být lepšími hráči, hlavně nechceme hrát tam, kde chce hrát soupeř. Já chci hrát šachy hodně mazané, lišácké, takže chci soupeře přehrát tam, kde je slabší. Nechci soupeře přehrát tam, kde je silnější. Takže H6, super, děkuju, to jsem chtěl. Samozřejmě to nebudu brát. Tak, přichází tah B5, zase nepříjemná hrozba C4. Takže v tomto momentě je na mě, abych hrál na křídle, kde nechci hrát. Takže zahraju C4 a věřím, že přijde B4. Na druhé straně stalo se jenom jedno. Stává se teďka taková pěkná pěcová struktura, že ten bílý dobře šikovně zastavil docela spoustu aktivních tahů na dámském křídle. Takže když ten černý nebude aktivní na dámském křídle tam, kde má hrát, tak potom
se připrav na masakr na křídle, kde já chci hrát, protože když ty na tvém silnějším křídle přicházíš o aktivní tahy, tak se připrav na to, že budeme hrát na mém křídle a tam to pro tebe nebude příjemné. Střec G3, napadám dvakrát tohoto pěšce a teď je na vás, abyste našli nějaký dobrý tah za bílého. Takže potrénovat, zapřemýšlet a hlavně hledáte tahy na tomhletom křídle, kde chcete toho černého přehrát. A abyste tam toho černého přehráli, tak ho nepřehrajete jenom tím, že budete znát pravidlo. To pravidlo vám za vás tu partii nevyhraje. Vy musíte soupeře přehrát tahy. A nejlepší je dávat jakoliv na to vaše křídlo nejvíc figur, nebo si na tom vašem křídle ty figurky zlepšovat. Takže otázka zní, co byste hráli teďka bílýma. A já jdu dál. No tak plán vypadá jezdec H4, kde se odrazí jak biliardový na stole od biliardu se odrazí na poličko F5. Čekáři G6. No přeci to je to, co si ten bílý může jenom přát. Jasně, ten jezdec nemůže na F5. Na druhé straně, tah jezdcem se může kdykoliv vrátit. Tah pěšcem se nevrátí. A to oslabení tam bude napořád. Takže pro toho bílýho to nemůže být tak strašný tah. Ten kůň se může kdykoliv vrátit. Když ten tah se nepovede, tak se vrátím. Ale když se nepovede černému tah G6, tak to s ním bude opravdu špatně. A hlavně, když už černý zahrál G6, H6 na mém křídle od krále, kde já chci hrát, tak to je pro mě radost. Takže teďka ten bílý jenom potřebuje dát na to křídlo další a další síly. Co byste hráli bílým? Dáma E3. Nevýhoda toho G6, že když je tak na G7 pěšec, tak na H6 je pokrytý B6, najednou na H6 nám dává zdarma tempo a zase ty naše síly jsou o krůček blíž na to naše vysněné území. Když my si řekneme, kde budeme hrát, tak tam prostě chceme hrát a budeme tam hrát. Takže dáma E3, G5. Takže poličko F5 je tady. Vynucený tah, ale každým tahem se ten bílý přibližuje tam, kde má hrát. Takže dalším tahem se přibližte na to vaše křídlo. A můj tah možná není nejlepší, ale pořád. Já říkám, já nechci hrát nejlepší tahy. Já chci hrát dobré tahy. A dobrý tah je tah, který přibližuje moji armádu na křídlo, kde, věřím, bude rozhodující boj. Dáma F3? Možná budu hrát dáma H6, napadnu na H6, možná budu hrát dáma G4, možná G4. Jezdec E6. Samozřejmě myšlenka, že tomu černému už vadí kůň na F5 a možná bych chtěl hrát jezdec D4, napadnout jezdce a napadnout dámu a vyměnit ty mé dvě figurky. Takže H4 a ta myšlenka. A chci po vás otázku, odpověď na otázku, co byste hráli po jezdec D4. Jezdec D4 bych asi vzal. Soupeř nemůže vzít dáma F3, protože to dobré má figuru víc. Takže soupeř musí dobrat. Dejme tomu, že dobré tímto pěšcem. A já potom doberu dámu. A doberu
jednoho běžce a potom ještě jednoho. Dobře. Dá se říct, že soupeř může vzít trošku lépe, tak já doberu dámu a zahraju střelec D6, doberu si jednoho pěšce a možná dalšího a partii lehce vyhraju. Samozřejmě můžu kdykoliv ještě vložit vzít na G5. Takže soupeř nemůže jezdit D4, tah, který by ho možná vysvobodil, zahraje jezdec G7. Tak, brát takového jezdce asi nechceme. Na druhé straně nemůžeme dobrat na F5 pěšcem, protože nám visí dáma. Takže je důležité tu dámu někam uhnout. Dáma se nebude vracet, protože dáma má hrát na křídle, takže nemá moc políček, kam uhne. Dáma G4. Vzetí, dáma G7. No a je na vás, co byste hráli prostě teď, platí stejné pravidlo, jak platilo v první partii. To pravidlo platí dobře a platí často. Když máte lepší figurky, je důležité a teď doufám, že to každý z vás umí dokonale a když ne, tak se vraťte té první partii, ale já vím, že to umíte, je důležité otevřít tu pozici. F6. F6 prostě otevírám tohoto střelce, otevírám možná tohoto střelce, otevírám tohoto střelce, napadám tohoto pěšce a ta partie není náročná už. Soupeř dal dvě figury za věž a stále mě zbyli dva střelci a partii jsem nakonec možná ne úplně přesně, ale prostě vyhrál. Tak. Tahle ta partie byla zajímavá, že zahání hra čtyř jezdců není úplná nuda a je zajímavé, když si dáte správné území, na které budete hrát, tak pro vás je příjemné, že na tom území hraje váš nepřítel a pro vás je důležité na to vaše území dávat víc a víc záloh, větší a větší sílu a čím větší armádu dáte na to vaše území, kde se bude hrát a čím na tom území ten váš soupeř bude slabší, tím to pro vás bude jednodušší. A hlavně, až tam budete mít všechnu sílu, kterou tam dokážete dát, tak pak to otevřete. Otevřením pozice, kde jste silnější, kde máte převahu v síle, je strašná zbraň. Tak, a podíváme se ještě na jednu partii. Vidím, že tohoto video už je dlouhé, takže v tomto videí budou jenom partie z české lidí a v příštím videí, kde teda mě všichni slovenští hráči přehrávají a jenom zuby nechty mám tam plus jedna a uvidíte, jak mi to tam, jak je slovenská druhá liga náročná, tak v tomto videu se ještě pochlubím jednou partii a příště ukáži, jak to je těžký, když to soupeř hraje opravdu dobře. Takže opět Alechinova obrana, opět říkám, oho, tak když chceš Alechinovou, tak co takhle francouzská? A je tady francouzská. A tahle ta varianta s francouzskou je přesně o tom, o čem jsou šachy. Soupeř se rozjede na dámském křídle a ten bílý potřebuje na tom dámském křídle toho soupeře někde zastavit, někde ho zablokovat, aby se dál nedostal. Je jasné, že ten černý bude hrát na tom správném křídle. Ano, on se tam rozjede, když se podaří bílému ho tam zastavit, tak potom se bude hrát jenom na tom jednom křídle, na tom správném křídle pro toho bílého. Takže plán téhleté francouzské je ho někde zastavit. A3, až B8, samozřejmě bílý musí zarošovat, D1, C3, B4, soupeř se stále rozjíždí. A já se pokouším ho nějak zastavit. A to je tak B3.
Věřím, že ten soupeř na tom dámském křídle už se dál nerozjede, docela je daleko, ale dobře. Teď přijde někdy brzo můj moment, kdy já zahraju F5. Ještě malinko, malinko, si dám malinko, trošku budu opatrný, aby mi ten jezdec neskočil na C2, takže jsem připravený ho vyměnit. A když už ten černý nemá aktivní tahy na dámském křídle, přichází F5 a vemu si prostor. Prostor je docela šílená věc a hlavně myšlenka, že někdy můžu dáma D2, dáma H6 a dáma G7. Střelec F8, no stále můžu dáma D2, střelec H6, vzít na F8, dáma H6, dáma G7, ale už když vidím, že ten černý není nebezpečný na tom svém křídle, tak já můžu vytvářet hrozby na tom mém křídle. Takže je důležité vědět, které je to vaše křídlo a které je to soupeřovo křídlo. A je dobrá zbraň soupeř na tom jeho křídle zastavit, zbrzdit a potom vy máte víc času hrát na tom svém křídle. Je nebezpečné, třeba jak je nebezpečný hračí varianta, kde vyhráte vpravo, soupeř vlevo a jde o to, jestli vy nebo on. To tak jde, ale mnohem s menším stresem je prostě soupeře zastavit a potom jenom hrát na tom vašem křídle. Dobře, běžá 8, běžce 1, nic moc se neděje. Stále se tady jako vykrýváme na křídle, připravujeme dát mat. Dáma je 3. Máme, je tady bílý spěce víc. Vynutím výměnu dám, tím pádem musím do věžovky. Ta partie by se dala říct dobře. Má bílý pěšce, černý ho pěkně přehrál. Ten bílý ještě vymyslí překrásný plán na výhru. A teď. Jsem bílý, mám dva spojené pěšce. Když ti pěšci budou spojeni na šesté řadě, je to výhra. A přitom tu partii nedokážu vyhrát. Byl jsem prostě zbrklý, byl jsem strašně rychlý a bylo to za stavu 4-3, kdy moje výhra zachraňovala bod našemu týmu a moje remíza prostě náš tým prostě mu vyrovala, že jsme byli bez bodu. Takže ponaučení je hlavně nikam nespěchat a když máte vyhrané postavení, tak se snažte hrát prostě dobře a opravdu všechny tahy si zkontrolujte, protože pak dopadnete jako já a bude to hodně nepříjemný, když tak dobrou partii zahráte do tak špatného výsledku. To není nic proti soupeři. Soupeř hrál dobře, ale je to jenom na vás. Je důležité v každé partii hrát naplno, až do konce. A když já se teda vrátím k těm partiím, které jsme dneska viděli, tak dalo by se říct ano, všechny tři byly dobré, ale ta první partie nebyla špatná, tam se povedlo tu pozici dvakrát otevřít. Ve druhé partii to bylo dobré v tom, že jsem dokázal hrát na správném křídle, kde se soupeř oslaboval a ve třetí partii jsem nedokázal vyhrát vyhranou věžovku. Takže pro mě z těchto tří partií je ponaučení, že každá koncovka se musí hrát stejně opatrně jako střední hra, jako zahájení a když už stojím lépe, když už jsem dal do té partie všechnu moji svoji sílu, tak je důležité tu partii dohrát dobře až do konce. Soupeř se nevzdá a bude bojovat a když uvidí šanci, tak ji chce využít. A přesně tohleto vám ukážu v příštím videu, kdy jsem stál v této partii na porážku, v této na porážku, v této na porážku, jenom proto, že soupeři byli zbrklí a že soupeři
mě dali šanci se zachránit, jsem udělal 2 body ze 3, i když jsem ve všech 3 partiích stál na porážku. A všichni 3 bílí museli být nespokojení s tím, jak ta jejich partie se mnou dopadla. Takže tu první partii, kterou jsem remizoval svojí vlastní zbrklostí, jsem si vzal ponaučení a to vám ukážu v příštím videu, že jsem dokázal ve špatných pozicích makat naplno, naplno, naplno a díky tomu, že jsem doufal, že ten bílý bude zbrklý a že moje naplno bude víc než ta jejich zbrklost, tak jsem zachránil spoustu bodů a spoustu partií. Ale to bude až v příštím videu. Všechno dohromady chci říct, že je důležité dívat se na vaše partie. Je důležité si vzít z vašich partií nějaké ponaučení, protože třeba já si můžu říct dobře, zahrál jsem dobře 2 partie, ale tahle ta partie mě dala mnohem víc než tyhle ty 2 partie. Tady v těchto 2, které jsem já vyhrál, si můžu říct, jo, hrál jsem dobře, super, jsem dobrý. Ne, to je špatně. Pro mě byla nejdůležitější ta partie číslo 1, kterou jsem nevyhrál. Protože z toho jsem si řekl, hele, takhle tak už dál nemůžeš hrát šachy. A musíš hrát naplno. Naplno a když budeš stát špatně, tak ještě víc naplno. Prostě pořád naplno. A právě že z této partie jsem dokázal zachránit 2 body. To je mnohem víc, než když 2 body vyhrajete. Ale o tom to bude až příště. Takže dneska jsem vám ukázal 3 možná pěkné partie a možná jste si pěkně potrénovali. Příště vám ukáží, jak hrát špatné pozice, špatné postavení a stále mít šanci z toho něco dostat. Tak, to je všechno dneska. To byly partie v sekci video ty vaše partie. Dneska to byla moje partie. Na druhé straně je dobré vidět, jak to ostatní hrajou hůř a vzít si z toho ponaučení. A z dnešního videa bych vyzdvihl myšlenku, že když stojíme lépe, tak je dobré tu pozici otevřít a hlavně každá partie vám musí něco přinést. Takže jak se partie dohraje, tak se na ní podívejte a když s ní si vezmete nějakou radu, nějaký příběh, tak vám to pomůže v příštích partiích. A jak to pomohlo v příštích partiích, na to se podíváme příště. Přeju vám překrásný den a někdy příště. Čau, čau, čau.